Už se vám někdo poblil vevnitř? Takhle zatím, jako jo, ale to bylo dřív, teď už většinou ne, to je většinou až potom, takže je to dobrý. Kamery nám jedou obě, takže jedem, jo? Op, do křovička, dobrý. Ty vole, ty jsi blázen. Už je mi blbě. Jo, tak tady jsem si udělal tu pneumatiku. Jo, jo. Už vím, už jsem jí tam, taky jsem jí tam viděl, ty vole, střevinu. Je super. Ty vole, dobrý to je. Nový, je to dobré. Je to dobré, jo? Jo. Tak tady menší skuček, hop. Dobrý. Tak tady další, hop, hop, dobrý. Dobré to. Tady bude trošku ranka. Hop, dobrý, dobrý. Jdem dolů, jo? Tak, hop. Tady to je o ty koule, ale to vy ještě nemáte problém. Ty vole, to je dobrá. Si to užíváme! Dobře, tak jdem na to. Tak tady si skočíme, jo? Ty krau! Dobrý. Jumpík. Hop. Nepojďme, tady jsem největší. A hop. Paráda. Sník. Hop. Dobrý. A hop, poslední. Ty vole, tam byl. To je tím luftem, to nejde. Krát. To je úžasné. Strašně moc díky. Není vůbec za to. Je, za moc. Paráda. Takhle. Tak to byla pecka. Ha, nádherný spezeň. Pecka, dobrý, ne? Dobrý, hodně dobrý. Tady to je dobrý, jo. Tady to jako fakt. Tak to byly parádně utracené peníze. To rád slyším.